Čus lidi, vítám se nového videa, dneska se koukneme na Overwatche. Tak jo. Dneska pěkně sněží zatím. No, teď už ne. Fuck. Ještě před půl hodinkou sněžilo. Tak, prý miráž. Zase klej miráž. Why fucking no? Do cinkání si nevšimejte, to je můj Minecraft. Shift F2 a... No tak, 4x se zrychlíme. Že tohle fakt nepotřebuji vidět. Chci hru, ale nechci vidět ty rozstřílání. A má... Digla. Let's go baby, ukaž se. Má jediný co jsem viděl, tak má Oxygen Blaze. Skoro dobrý night. Ale musel je všechny slyšet. Jo, jsou nahlášení. Když to lagat neměl, no. Ale dá se mi... O, ten Minecraft. Pro jistotu. A ty takto, op. Nevím, přitom to vůbec nebere CPUčko nic, úplně minimálně. Ten kop jede úplně luxusně, já to vidím úplně netrhaně. Ale je to pro jít zasekané. Vypadá to na vol. No jo, je tam vol. Tam vol, ale nemyslí ještě něco. Prostřel to dřevo mu na hlavu. Neměl týpek pingy? Neměl. To procentně tam je vol. Že předměřuje na hlavy. Ale večer do svýho. Aimbot nebo aimlock tam není, protože to by ta zbraně dělala za něma mnohem rychleji. To je jenom vol. A je to dost vidět, když střílí přímo na hlavu na podlahu, která nejde pro střely. Dost okatě. No nic, tohle můžeme swapnout, ale víme, že je 100% volhek, takže... No, tolik času. Tím volhekem má takovou výhodu prostě proti těm lidem a on stejně promrdá to kolo. No to vypadá na full team.
On je tahá s volem. Stejně dostane po piči jemku. Ach. Negev is the way. Tak jo, podpora míření, neprůkazné vidění, průkazné, ne a ne. Tak počkáme ještě na jednoho, ať je to teda těch 8 minut minimálně. Tak jo. Nadr miráž. Podezřelý je toxický. To je pěkný, že to podezřelý toxický. Podezřelý má něco jako aimlock, to tak vypadá, podle všeho, jak jsem mu flikl ten glock. Podezřelý má aimbot spíš než aimlock. A podezřelý je retard. Co retard, budeš rád? To je nějaká silver hra. To musíš slyšet. To musíš slyšet. Debilko. Zase nastavuje cheaty. On minimálně toho aimlocka, takže není na tím co řešit, jo, ale vypadá to. Tam je teďka jenom dvakrát. Přidělal z hlav do těla, no. Ach, je. Ťapi, nejď. Nějaký silver, jo, není možný. To je po něm vůbec nevěděl, jo. Úplně easy. Headshot. To měl štěstí, že si ten týpek přihazoval ty zbraně, jinak by skapal. No toho posledního to pěkně fliklo, no. Podle toho, jak se zastavil. Tak to vypadá, že si něco přizapl. Cík, cák, jak všude.
Boom. Dostan aj mlok. Jak on lezí, tam jsou tři. On se bojí. On se bál, že trefí kamaráda, to je hodný, ale má podporu míření, chvíli i volhek tam zapl. Jiný ne. A afkoval, jako to je pro mě kažení, jako. To nespolečenské. To narušování hry prostě. Tak jo, díky za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo. U dalšího videa se snad uvidíme ještě předtím, si ho využijeme těch pár mincí. A už mi dej toho fejta, prosím. Teď to nechám takhle. No to prosím. Ne. Ještě jeden. Pojď. 1000 euro. Čupka. Ach jo. My si to schováme. Snu do kontejneru. Skinz. Se to tady jako množí ty. Skiny z toho. Jsem vlastně tradeoval minule. Že by se měl 10. Ký modrý jsou tady, to bude taky trade. Tady ani nevím, co je to za nálepku. Jaký jste tracking? Co je? Team Store za to kon. Jako jo, něco tady je, tohle čeká na 200 odběratelů, který asi někdy stejně nahitnu, takže budu mít dva redliny prostě v inventáři. Takže jo, díky za sledování a u dalšího videa, čus.